Čistý zisk komerční banky klesl v roce 2009 na 11 miliard korun. To je meziroční propad o víc než 16%. Zisk přepočtený na jednu akci tak klesl o zhruba 50 korun na 290 korun. Konsolidovaný objem vkladů zůstal v meziročním srovnání téměř na stejné úrovni. Počet klientů rostl v rámci skupiny nejrychleji společnosti spotřebitelského financování ESOX. Podívejme se teď také na zveřejněné výsledky a na to tedy, jak hlavně reagují akcie komerční banky. Ty ještě před malou chvílí klesaly a vidíme, že také teď ztrácejí asi 3/4%, 3672 korun, pochopitelně na těchto mírně spožděných datech, ale z pražské burzy. Přesto tedy červená čísla. Na telefonu je analytik Patria Finance Jiří Fischer. Dobrý den. Dobrý den. Pokles zisku poměrně výrazný tedy, na druhou stranu dalo se to čekat. Nějaká překvapení tedy? Ano, pokles zisku trh očekával. Důvodem byly jednak jednorázové položky zaúčtované v loňském roce, konkrétně zisk z prodeje podílu burze cenných papírů Praha. A samozřejmě očekával se i růst nákladů na riziko v důsledku růstu nesplácených úvěrů. Čili tento pokles zisku se čekal. Nicméně čtvrtletní čísla mírně překonala očekávání, konkrétně na úrovni čistého zisku tedy o 5%. Za čtvrté čtvrtletí jsou ta čísla lepší, než očekával trh. Pane Fischere, na chvíli vás tedy přeruším a podíváme se totiž z diváky na základní charakteristiku komerční banky. Komerční banka vznikla v roce 1990 jako státní instituce, ale už po dvou letech byla převedena na akciovou společnost. V roce 2001 odkoupila více než 60% podíl ve společnosti francouzská Société Générale. Banka se tak kromě svého zaměření na firmy a samosprávu mohla díky změně vlastnické struktury otevřít i individuálním zákazníkům a podnikatelům. V současné době se finanční skupina komerční banky dělí na několik nižších subjektů. Ty se kromě základního bankovnictví zaměřují i na penzijní pojištění, spotřebitelské úvěry nebo na stavební spoření. A stále si povídám s Jiřím Fischerem. Jak hodnotíte vývoj úvěru? Můžete to nějak rozvést? U úvěru byl ten vývoj ve čtvrtém čtvrtletí relativně pozitivní, když došlo k mírnému mezičtvrtletnímu nárůstu o necelé procento, kdy rostl objem hypoték, objem firemních úvěrů i objem úvěrů ze stavebního spoření. Mírný pokles mezičtvrtletní zaznamenaly spotřebitelské úvěry, kde jednak můžeme pozorovat menší zájem lidí o tento druh bankovního produktu a jednak i banky omezily svoji expozici v rizikových aktivech. Čili tento vývoj v této kategorii se dal čekat. Když se podíváme na oprávky a také očekávání do budoucna, budou klesat? Náklady na riziko, čili tvorba rezerv a opravných položek na špatné úvěry ve čtvrtém čtvrtletí byly nižší než očekávání. To bylo jedno z těch pozitivních překvapení. My očekáváme v letošním roce pokles jak v absolutní hodnotě, tak v relativní hodnotě vůči hrubým úvěrům. Čili stejně jako trh očekáváme pokles těchto nákladů na riziko v letošním roce. Depozita také někde klesala a mě by spíš ale zajímalo, co podle vás je největší riziko třeba pro vývoj komerční banky i v tomto roce. I sama komerční banka ve své prezentaci uvádí, že očekává ekonomické ochlazení v první polovině letošního roku, čili tam nebezpečí pramení z toho, že náklady na riziko po přechodném poklesu ve čtvrtém století mohou zase v prvním pololetí vzrůst a nízká ekonomická aktivita se může projevit i na tržbách z poplatků a provizí. Čili nejvýznamnější a nejsledovanější položka ovšem v letošním roce bude vývoj objemu nesplácených úvěrů a s tím související nákladů na riziko. To byl Jiří Fischer, já děkuji. No a ve studiu už teď také vítám dalšího hosta, a to Tomáše Matušku, makléře BH Securities. Přeji vám dobrý den. Dobrý den. Budeme si už za chvilinku povídat také o obchodování a řekněme, zmíníme tedy i technickou analýzu. To bude jistě zajímavé teď, ale akcie komerční banky se na pražské burze objevily už v roce 1993, připomínám, a patřily tedy mezi vůbec první cenné papíry, které se v Praze začaly obchodovat. Ukažme si, jak se akcie vyvíjely právě od toho roku 2000, ať máme o čem mluvit.
Své maximální ceny dosáhly akcie v říjnu 2007. Naopak nejnižší hodnotu měly přesně před rokem, v únoru 2009. Základní kapitál Komerční banky činí přes 19 miliard korun a tvoří jej 38 milionů akcí vázaných na majitele. Jmenovitá hodnota jednoho cenného papíru byla při emisi 500 korun. V současné době se ale jeho tržní cena pohybuje pod hranicí 4000 korun. Ve formě globálních depozitních certifikátů jsou akcie Komerční banky obchodovány i na burze cenných papírů v Londýně. Pane Matuško, tak zeptám se nejprve také na to, co jsem se ptal pana Fischera. To znamená obecně váš dojem z těch výsledků. Z dlouhodobějšího pohledu bych viděl, že ten výsledek není vůbec překvapivý. Nedalo se čekat, že by Komerční banka nějakým způsobem překvapila s čísly, zvýšila ten zisk nějak výrazněji. Je to všechno i proto, že ve srovnání s třeba s ostatními evropskými bankami, které utrpěly velmi výrazné ztráty, tak ty domácí procházely už v roce 2008 v rámci těch těžkých měsíců, které postihly banky po celém světě, poměrně solidními výsledky. Takže výsledky celkově za rok 2009 já bych hodnotil spíše jako pozitivní. Banka si dokázala udržet ziskovost na velmi solidní úrovni, a to i, jak jsme slyšeli v těch předchozích příspěvcích, vzhledem k tomu, že některé ty její příjmové základny klesají. Slíbil jsem divákům tedy pohled makléře nebo tradera a tedy trochu také té technické analýzy, tak když se podíváme na horizont ten nejdelší zpátky, to znamená třeba 3 roky, tak lze tam něco vysledovat ohledně vývoje Komerční banky a ceny tedy akcí? Banka prošla stejně jako ostatní tituly tím klasickým Včkem, to jsme viděli na ceně, která se pohybovala vlastně až někde na hranici 1600 korun, ale v těch posledních měsících jde vidět, že se nám dostavuje určitá konsolidace. Je to v pásmu někde mezi 3500 a 4000 body. Od těch 3500 je vidět, že je velmi silná nákupní podpora, stejně tak jako nad 4000 je výrazný prodej. Myslím si, že akcie se budou i nadále pohybovat v tomto teritoriu, pokud nebudeme svědky nějakého většího překvapení na světových trzích, tak se můžeme udržet v tomto pásmu. Samozřejmě zase je tady ta hrozba, že pokud by dál klesala výkonnost v těch jednotlivých produktech, takže se můžeme podívat i po tuto hranici. Pokud by byla prolomená třeba po technické úrovni hranice 3500, tak potom další cesta vede až někam na úroveň 3000 korun. Hodně si myslím, že to ovlivní také to, jestli a jakým způsobem bude vstupovat na český bankovní trh eventuálně ČSOB. Co si z toho mám vzít z pohledu mé strategie? Držet možná i na delší dobu, nebo v podstatě spíše obchodovat? A jestli tak jak? Objemy obchodu na Komerční bance standardně se pohybují někde kolem 100 milionů, ten denní průměr. A pokud zvolit strategii, tak v tuto chvíli bych opravdu spíše Komerční banku neobchodoval, zůstal bych stranou. A pokud, protože jsme přesně vlastně uprostřed toho pásma, v kterém se teď pohybujeme, ta cena je skutečně někde ve středu. Pokud jsme se dostali na nižší úrovně, řekněme zase zpátky těm 3500, tam spíše nakoupit. Z toho pohledu na příští rok si myslím, že výsledky se dál udrží na solidní úrovni a i ta dividenda, která byla dnes zveřejněna, tak vypadá. A co si o ní myslíte? Těch 170 korun to je? Je to, co trh očekával, nebo řekněme tedy spíše ta horní hranice, některé odhady byly směřovány níž i pod 150 korun. Takže i to je, myslím si, docela příjemný výnos. Myslím si, že to je 4,6%. Na co se třeba sledovat i třeba skupinu Société Générale, protože tam mě, a teď vám říkám laický pohled a zajímá mě váš názor, tam se mi ty výsledky zdají dramaticky odlišné, ona asi také měla z čeho růst, z toho propadu, takže o co tam jde, lze to nějak srovnávat a dávat do kontextu? Určitě nejde z toho pohledu, že Société Générale byla právě jednou z nejpostiženějších bank v rámci té finanční krize, jako jedna z nejpostiženějších francouzských bank, takže utrpěla výrazné ztráty, zatímco Komerční banka naopak v těch těžkých dobách tu celkovou bilanci skupiny podpořila, takže teď to srovnání příliš možné není. Bavíme se přece jenom o úplně odlišných trzích, stejně tak jako třeba i ta míra investic Société Générale a Komerční banky. Pokud se jedná o rizikovější aktiva, tak se vůbec nedá srovnávat. Takže v tomto ohledu si Komerční banka samozřejmě stojí lépe. Zeptám se vás na poslední otázku, a to je, kdybyste teď odhlédnul od technické analýzy a zaměřil se na nějakou konkrétní událost nebo vývoj ohledně Komerční banky v tomto roce, který by vás donutil výrazně se zamyslet nad svojí strategií, tak co by to mohlo být?
Spíše asi odprostit se od té technické analýzy teď v tuto chvíli asi nepůjde, protože by to bylo asi opravdu sledování té technické úrovně. Pokud jde o zprávy jednotlivé, tak spíše po konkretizaci toho termínu IPO ČSOB by mohlo nastat eventuální nebo mohly nastat eventuální výprodeje v rámci indexu. Ovšem nic dalšího tam nevidím jako nějaké základní větší momenty, které by to měly ovlivnit. Tomáš Matuška, makléř BH Securities, děkuji za skvělou analýzu. A vy mi můžete napsat na facebook.com/zika.cz, anebo také na Twitter. Sledujte i dál výsledkovou sezónu na Z1.